A toto byl první díl CS školy na mapu Ancient. Dneska jsme se koukli na T-Side a zítra, ty vole. XD. Čau lidi, zdraví vás Lekr, tentokrát z Entropy kanceláří a vítám vás u další CS školy. A dneska se koukneme na novou mapu Ancient. Je to úplně nová mapa a projdeme si ji spolu, ukážu vám vlastně, jak ta mapa vypadá a řeknu vám na to nějaký můj pohled a moje názory, jak by se ta mapa mohla hrát. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a jdeme na to. Smoke! OK, a spawnujeme se hnedka na T-spawnu. Když se rozhlédneme kolem, tak jsme měli uprostřed nějaké džungle, což je hodně zajímavý, protože žádná CS mapa takhle není postavená, ale toho si nebudeme všímat. My chceme nějaký super tipy a triky nebo nějaký super utility. Ty vám momentálně všechny neukážu, protože je to nová mapa a teprve postupně hledáme a něco si musíme nechat taky na nějaký enemy team, ale dávám nějaký tipy a triky. První trik, nebo tip, je na to, že tady z T-spawnu můžete házet utility na mid. Když vidíte tyhle vrata, tak vy vlastně přesto můžete házet utility. Můžete tady třeba hodit nějaký smoke. Pokud si najdete nějaký line-up, tak tady můžete si hodit smoke, který vám takto třeba krásně dopadne do dveří. Do těchto mid dveří. Můžete si takhle krásně odsmokovat. Teď jsem to trefil úplně náhodně, nebudu lhát, ale budeme dělat, že jsem dobrý. Jsi dobrý! Ne já, ty jsi dobrý! Ty jsi dobrý! Dobře, já jsem dobrý! Plus tady můžete házet flashe, můžete házet flashe na mid a můžete někoho supportit. Takže tady je otevřený skybox a to je podle mě huge věc, sice to nejde vidět, ale je to huge věc, protože můžete tady házet utility na mid a můžete si s ním udělat nějaký execute. Můžete tady podle mě hodit i nějaký smoke, který by mohl dopadnout takhle semka, někde sem nebo semka a poté třeba byste mohli najít něco semka. Je to čistě jenom na vás, takže ten skybox na midu je otevřený, což je úplně super věc. OK, a přesuneme se doleva. Když se přesuneme doleva, tak tady máme vchod na Ačko a plus máme vchod na mid. Vrátíme se k tomu midu. Na co si tady musíte dávat pozor? Když půjdete mid, tak vám enemy team bude většinou házet molotovy na tohle místo. Molotovy, smoky, flashe, takže tady musíte prvně vychytat, jak vlastně to ten enemy team hraje. Pokud vám tam nic neháže, tak to je pozvánka. To je pozvánka, měli byste to naběhnout společně s nějakýma support flashma, třeba od vašeho spoluhráče, který to bude flashovat takhle nějak ze zvrchu. A můžete vlastně vybíjat ten mid a všichni by dostávali tady flash, kdyby se na vás koukali, což může být určitě super věc. Nebo si to můžete flashovat i odsud takhle nad vás a můžete s tím vyběhnout. Ale musíte si dávat pozor semka na tento molotov, plus, že už tady za chvilku bude moct být nějaký hráč někde kolem tohoto konektoru, nevím jak to nazvat, pořádně ještě neznám ty správný callouty, jak se tady vlastně má kolovat, jak říkáme, to úplně nová mapa, takže ještě jsme to moc ani netrénovali, takže to je teďka jenom takový ten overview, jak by se to mohli hrát. No a kolem toho tam midu musíte si dávat pozor na ty molotovy, plus si musíte dávat pozor na tuto pozici. Když to půjdete late, tak většinou tady může někdo z enemy týmu čekat, po případě v tom rohu může čekat a když vyběhnete mid, tak máte Tady máte tady tuhle pozici, kde enemy může být, po případě může být tady v tomto konektoru, takže na tohle si musí dávat pozor. OK, a přesuneme se na Ačko. Než vyjdeme do těchto cut, nebo jak bych to nazval, tak vlastně můžete házet utility a smoky, flashe přes tento vršek. Úplně skvělá věc, můžete takhle rushovat Bčko, někdo vám může supportit flashma, po případě můžete se naučit nějaký super smoky z této třeba pozice, nebo i z této pozice se můžete naučit smoky a můžete si zkoušet něco natrénovat, nějaký line-upy. Já zase, jak říkám, nemám zatím nic natrénovaného, nic vám moc neprozradím, ale jde to tady házet. Jde to tady házet přes a můžete vlastně si zkusit natrénovat nějaký execute. Viděl bych to, že třeba by dopadl smoke semka, po případě nějak smoke semka a plus nějaký dobrý flashe. S tím můžete flashe házet i přes toto malý okýnko, když jdete semka, tak tady přes toto malý okýnko můžete vlastně házet flashe a taky smoky. Což se vám hodí, když rushujete Bčko, tak prostě můžete tudy běžet a prostě prorašovat to flashma a vyběhnout to přes. Timingově to vychází docela zvláštně, pravděpodobně se tady potkáte oba dva v těchto katách, kdybyste to rušovali dopředu, ale většinou, co jsem viděl na nějakých teďka demách, už se hrály nějaký zápasy na profesionální scéně, takže pokud byste chtěli, tak si určitě můžete kouknout na tým jako FunPlus Phoenix to hráli, a určitě i další tým jako Astralis to hráli a můžete se kouknout na ty záznamy a vidět, jak se vlastně ten Ancient hraje v reálné hře, ale viděl jsem, že většinou se tady hraje solo na tom Ačku za CTčka, tudíž když budete strajkovat to Ačko,
tak potřebujete nějaký dobrý utility, dobrý flashe a pozor na vypaře, protože hodně lidí tu bude stát takhle s VIPem a bude prostě koukat do těch kat a může vás tady i lehce zabít. Proto si můžete třeba zkoušet házet i nějaký smok před tyto katy, nebo jak bych to nazval, abyste s tím mohli píkovat. Kdybyste si tady dali vlastně boost, tak můžete se tady vyboostit nahoru a píkovat odsud. Musíte si dávat pozor na tuto pozici, tady určitě taky budu hrát CT a opomalu si odkidujete celý site. No a když jsme na tom Ačku, tak to Ačko vypadá být strašně takový otevřený, hodně otevřený, kromě tady tohoto nového konektoru, nebo jak bych to nazval, co tady zrovna přidali, tak je to strašně moc otevřený a vlastně CDčka se to můžou schovávat jenom za jednou boxou, nebo tady za touto druhou boxou. Tudíž bude to čistě o těch fightech, o těch aim fightech společně s nějakýma support flashma. Musíte si dávat pozor i na tento konektor, kde vlastně enemy hráči už taky můžou být společně zrotovaný z midu a na to si musíte dávat pozor, nebo to můžete vlastně splitovat z toho midu. Můžete se domluvit, že budete nějaký split na Ačko z těchto dvou pozic a pomalu si to vysplitujete a dobijete si Ačko. OK, přesouváme se od Ačka pryč a půjdeme na druhou stranu. Půjdeme na Bčko. Bčko vypadá být takový zajímavější, protože je to hodně o utilitách. Je to hodně o utilitách, hodně o dobrých flashích, smokách, molotovech a společném vybíhání. Když jdete semka do Bčka, tak pravděpodobně tam vám bude pořád přistávat smoke. Většina týmu bude tady smokovat tyto dveře a bude se fightit o toto short, nebo jak bych to nazval. Pořád, jak říkám, nejsem si s těma calloutama, můžete si to callovat, jak jen vy chcete zatím společně ve vašem týmu, ale zatím nejsou žádný stanovený callouty. A bude se tady o toto hodně fightit. Tato pozice bývá často molotována, protože tento angle by byl docela strong, abyste skryli, jestli náhodou někdo nebude vybíhat z tohoto konektoru. A po případě, kdybyste chtěli na to Bčko, tak tady už si musíte dávat pozor, protože tady už na vás budou čekat CTčka, které budou tady prostě někde ready se zbraněma nebo s utilitama a nějakýma setupama. Když půjdete vlastně z Bčka směrem doleva, tak můžete jít takhle krásně na mid, anebo tady do tohoto konektoru. Většinou tento konektor by se měl pálit, po případě smokovat, abyste vlastně mohli projít a mohli byste hrát kolem toho smoku i kolem toho midu a fightit ten mid společně s vašimi teammatama. Ale tento choke point, co jsem viděl teďka na nějakých záznamech, tak se tady strašně moc fightilo. Tohle by se hodně fightilo a byl to takový ten důležitý záchytný bod na tom Bčkovém sajtu, kde se získalo hodně entry. No a proč vlastně je tohle takový důležitý bod? Protože toto je přesně konektor do Bčka. Když tudyma běžíte, tak se vlastně dostanete tudy na Bčko. A můžete to splitovat i z této strany. Jak jste si už všimli na tom Ačku, tak zase na to Ačku se dá taky dostat dvoumi způsoby, které jsou close vedle sebe a ty strany jsou udělané tak, že prostě se dokážou lehce vysplitovat. Tudíž CTčka musí fightit ty věci, aby je nevysplitovaly ty Tčka úplně jednoduše. A to platí stejně na Bčku. Můžete jít odsud, anebo můžete jít z těchto tunelů a můžete pomalu to Bčko vysplitovat. Tady je takový ten velký pilíř podobný overpassu na Bčkovém sajtu, za kterým se můžete schovávat a vytvářet si nějaký úry, což může být zajímavý. Po případě takovéhle ninja spoty na tomto sajtu taky můžete používat. A nebo když jste CT, tak pak můžete používat nějaký takovýhle pasivnější úhle, ale to se pak koukneme v dalším díle, kde se budeme probírat CT. A toto byl nějaký takový ten overview T-sideu na Enchantu. Jak jsem říkal ze začátku, ta mapa ještě je úplně strašně nová. My osobně jsme ji ještě tolik netrénovali, takže vám bohužel tady nemůžu prozradit nějaký super smoky, typy a triky. Je to čistě můj pohled, jak já tu mapu vidím. Je možné, že ta mapa se bude dát úplně jinak a je to hodně reálný. Když se teďka koukne na ty profesionální týmy, tak v těch zápasech ty týmy mají nějaký svůj styl, kterým hrajou, ale věřte mi, že třeba za půl roku se ta mapa bude hrát úplně jinak. Takže vůbec se nebojte, když přijdete s nějakým vlastním stylem vy a budete ho hrát vy, vůbec se to nebojte. Může to být nějaký průlomový styl, kterým vyhrajete Major. Co víte? Je to nová mapa a můžete si vymýšlet, co chcete. Tak vy si ji můžete píkovat. Společně, kdybyste si hodili někam smoke takhle deep, tak si můžete třeba prostě píkovat. Really? Unlucky. Unlucky. Pohoda. Jak mám zaplay zvuk, dobrý. OK, a toto byl první díl CS školy mapu Enchant. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Koukli jsme se hlavně na T-side a v příštím dílu se koukneme na CT. Napište mi dolů do komentáře, co si myslíte o této mapě a budu se na vás těšit příště. Mějte se hezky a čau.